rebellious factions of Panao are scheduled to be crushed very soon. Until that time, citizens are urged to stay tuned to this station so that you will know when the chaos has subsided and it is again safe to travel in the countryside. Protože za chvilku ty rebelský fakce, whatever, že prostě každou chvíli všichni vymřou, jo, to sotva, když už mají spáry úplně ve všech koutech ostrova. No každopádně, dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 15. partu na hru Just Cause 2. No jo, zdá se, že tu už gang je celý pohromadě. A samozřejmě, že tady Tom zase kryluje. OK, jdeme na to. Glad to see you two have kissed and made up. Agency has all the dirty details now, buddy. So the heat is off. Right. And we have more pressing matters. Remember Jade Tan? How could I forget? Well, Blaine's ratted her out too. She was lifted by the Panauan Secret Service while researching the presence of international intelligence on Panao. From what we know of this regime, they'll torture her without asking questions. We've got to find her. Fast. Those guys don't hold back on the torture. Mm-hmm. Look at this little bird. Sure have missed agency hardware. Rico, buddy, she's all yours. Shit! OK, tak to si radši s tou její záchranou pospíšíme. A jo, Jade Tan, to je ta z prvního partu? Já myslím, že jo, z prvního partu, která nás hodila k tomu kasínu, kde jsme zabili toho, teda zabili, zachránili toho Blaina? Asi jo. You don't think she's dead already? Not before they put the screws on her. Now go to the facility where they're keeping Tan, then cause as much chaos as possible. That should flush him out. Remember, check your PDA if you don't know what to do. Jo, jo, mám to tam vlevo nahoře. Takže, plán je teda následující. Jít na základnu, vystřílet úplně všechny, donutit ty ostatní, co se furt někde schovávají, aby vylezli na povrch, ostřílet je taky, zachránit Jade a odjet do západu slunce. To mi zní jako plán, no ne? OK. Ale otázka zní. Vyskočit a postřílet je růčo? Nebo souhle vrtulníku? Něco mi říká, že odpověď je jasná. Nejdřív jsou vrtulníku, jakmile ho rozstřílej, tak růčo. No, hledá tu základnu o něco blíž. Tak. A to jsem si myslím, že tady ten vrtulník vylepšil už na maximum. Co bude, myslím, holap? Jo. Už o mě věděj, fakří. Tak jo. Krok číslo jedna, zničit všechny SAM. A tadyhle to... Ne, to je radar. Si já to zničím, proč ne? A jo, jdu. Teda potřebuji vědět, co jsou ty SAM. Tohle? I. God damn it. Well, ani dlouho nevydrželo. Oh well, oh well. They've got mounted gunners, Rico. Be careful. Mě celkem uprdele, co mají. Se jak je všechny zabiju. Oh, fuck off. A skvělý další sápek s rotočákem vedle.
velmi hořlavého barelu. Protože samozřejmě, že jo? What the? Jak to ten fucker přežil? A to je jedno. Teď já. Tak jo, chce si někdo hrát? Pak přijít? Zdá se, že jo. To rád slyším, to rád slyším. Nice, čtyřka. Se vždycky hodí. Proč mají dvě rádio věže takhle blízko vedle sebe? The fuck? A to je jedno. Jo. Ale bych si rád zničil. Ale tohle. Asi všechno, řekl bych. Jestli mi něco dalšího přijdu, tak si vezmu ještě tady lensa rotočák. Jako třeba na tady lensa, fakra. Okey dokey. What the? Dobrý, zase že po něm. Ok, ale... Fuck off! To jak se k tomu dostal? Ok, ok, tak to jsem nechtěl. O, najednou si k tomu stoupneš, ha? Děláš to, co chci, když nechci, aby si dělal to, co chci, ale když děláš to, co aby si chtěl, aby si udělal, tak to ne. God damn it. Ok, a jak se to mám teda dostat? Tohle rozstřelit, nebo... Prostě použít dveře? Jo, dveře. Ha. Zajímavé. Oh, hello. Jeden. Ještě jeden. Tak jo, ještě jeden. Proč ne? Jo, to bychom měli jeden. Čas na další. Hello. Nice. Já vždycky rád vidím tady len sem tančík. Zajisté, amigo. Zajisté. Hej, tamhle to vypadá na nějakou krabičku. A potom. Nice, ještě tam ten satelit. Tady to teda zaměřím a... Bingo. Jo, tak jo. O, oh, počkat, počkat. Tady jsem jeden minul. Dobrý. Nice. A už to tu máme z 45% vyčištěný. Huh. Nevypadá špatně. Goddammit. Jeď, jeď, jeď. Dobrá, tamhle jsou taky věci na zničení. Super. Tady nejde zničit? A to je tady lesem fucker. Right, right. A se musí až dolů. Skočit tady len z šipku až do samotného dna. Tak ať si tam je. Huh.
Jaký to štěstí, že je nenapadlo prostě střelit do toho výbušného barelu, vedle kterého jsem byl. A tady. Jo, nice. Snad budeme mít chvíli klidu. Sonova! Ne, počkat, jak si grapple hooknout? Nice. OK, čas se zdrhnout. No, tohle si vezmu. Ber to, dobrý. Běž. Fuck. Hop, tady lásky si chci ještě sebrat. Tak, no tak, dobrý. Na zdrat. Woohoo! Stávej! Do prdele, Riko! Proč? S ním to bude ještě těžký, fakt že jo. Tak jo, kde se to uložilo? Nech mě hádat na nula. Na nula. Skvělý, fakt že jo, skvělý. Ano nic, tak to prostě je trošku speedrunem. A asi na to seru zbytek. Tady jen z té oblasti dost čistím za kamerou. Proč ne? A tady staš. Dobrý. Nice. Čas drhat. Jo, ten tady prostě babejru. Tam. OK, s životem na tom nejsem zrovna dvakrát nejlíp. Idiot. Se odpálil. Dobře mu tak, fuckrovi. Co pak máme tady? Ne. Tak čtyřku nestojíme. Jdu na to, hermano. Drogy. Děkuji. Já mizím. Může tady někde heknout to potrubí? Asi ne, nebo jo? Nope, vypadá to, že ne. Oh well. Tak. Dobrý. Ne. Dobrý. Skruvený snipe, takže jo. A kdo to řek? Whatever. Tohle si vezmu. Au. Nemají tady někde lékárničku? Jako to by vážně měli. Ale místo je zasranej. Zasraná smrtelnostná past. Zdá se mi to, nebo to občas střílí pomalu a jindy rychle. Tak jak má. No. No to je jedno. OK.
Každopádně... Oh. Tak jo, tady vidím, že někde je další drug drop, nebo něco. Co pak to tu máme, ha? Drogy, anebo lepka? Ne, tak to bude nahoře. I've intercepted some radio bits and pieces here. They're fixing to abandon base with Jade. Keep doing the destructo, amigo, and we'll get them yet. Nice! Ono to jede! Woohoo! Ale je to pomalý. Fuck this. Tak jo, parchanti. Ještě jednou? A řeknete mi, kde je schováváte Jade, vy parchanti jedni. Tak jo, kde pak jste? Tady! Šutn tak, fakt tří? No počkat. Riko je vlastně... Kubánec, takže... Buenos dias? Ne, počkat, to je na skládnou, ne? Já nevím, španělsky neumím. Mluví se na tebe španělsky? Jo, asi jo. Prvý. No, možná Kubánci. Doors are open and the party's on, Rico. I want you inside the house by the edge of the cliff. Kde? Oh, tam. I see. Okay. Ah, fuck off. Hello, lékárnička, tu chci, tu chci. Gimme, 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 gimme. Děkuji. Tak jo, a tady mezi ně ještě hodíme tohle. No, tak ještě jeden. Nice. Fuck it. Proč ne? Troška ničení ještě nikdy nikoho nezabila? Možná? Nevím. Ok, fajn, seberu ty drogy. Děkuji. Ok, a kde je vchod? Tady je. Oh. Nice. Vylepšení životu. To vždycky rád vidím. I hate ninjas. What the? Hostas mordida! Attack, attack! Okay. Dvě otázky. První, proč tu má ninji? A druhá, až je zabiju, můžu jim šlohnout ty katany? Tak. No pojď. Svině jedna. A je to. To pak, teďku se neoteleportuješ? Mrcha jedna. OK, děkuji. Jinga, she's not here. Fuck. Take your hands off me! Uh-oh. OK, čas zdrhat. Dělej, dělej, dělej! Hej, tady je Jay. Proč mám takový pocit, že tam někde byl vrtulník? Co jsem si měl vzít? A to je jedno. Kdo ho potřebuje, hej? Kaj ty jdi rojzlu? Ty
Ty taky. A vy mrchy taky. A díky za odvod. Ještě to bylo jako z Fast and Furious. Thanks for showing up, guys. You sure saved my bacon. Yep. Worth every bullet. Thanks to you, we know who's pulling the crime syndicate strings. Right. There are three puppet masters all wanting to play on the Panal stage. The info's all on your PDA, Rico. Jade'll give you the brief. Good to hear. First, there's Alexander Miekov. Formerly Soviet Secret Service. He's a trained killer with links to every mob working the New Russia. But whether he's rogue or a Moscow stooge, your guess is as good as mine. Oh my goodness. What we do know is that he's in deep with the Roaches. Both share a taste in shiny suits and fat jewelry, I bet. Number two is the Chinese sadist Zhang Sun, a former military intelligence chief. Modern China likes to keep guys like Zhang hidden, but available. His Maoist talk of people power and industrial revolution has got the reapers eating out of his greasy palm. Nothing more dangerous than a crackpot ideologist. Except an ex-commie with gangster friends. Though I'm guessing you saved the best to last. Right, mister. This ex-general is certainly no saint. His name is Masao Washio. He was ejected from the Japanese army for torturing his own men. Washio's motto is said to be, pain is good, death is better. He's backed by a bunch of neocon industrialists and has hooked up with the tribal Ura boys. They sure must be impressed by this maniac. Man, a gang of worse psychos I never knew. That's for sure. But what has a little island like Panao got to offer them? They want baby Panay off the throne and their marionette in his place. But why? We don't know. There must be some monster prize they're after. These are serious players. Right. And guess what, Rico? You're gonna smoke them out into the open. And you won't be using no hickory chips. Barbecued pig, anyone? So, what are you gonna do now? What I do best. Cause chaos. To force our eastern bad boys out into the open. Well, try to take a little care of yourself. There'll be time for that. Maybe you can give me a few ideas. Careful, mister. Well, shit. Oh, Scorpio, I am surrounded by venomous snakes. Hold up. Okay, okay, mapu, prosím. Takže... každá z těch frakcí, pro který jsme, no, frakcí, whatever, pro který jsme dělali, takže kapitalisti, anarchisti a komunisti, nějakým šéfuje ve skutečnosti nějaký fucker, který jim šéfuje ve skutečnosti. Nevím, jak jinak to kurva říct. A prostě je tu nějaký fucker, který tahá za nitky u každého z nich. U těch kapitalistů to je nějaký Rusák, u anarchistů nějaký Japonec, který ho vyhodili, protože... jako, vyhodili ho z japonské armády, protože mučil svoje vlastní lidi. A pro komunisty to je, surprise, surprise, nějaký čínský Mao Zedongionista, whatever. You are the only one I trust with this. I will now transfer some files to you for safekeeping. They reveal to our Chinese friend the whereabouts of his Russian and Japanese competitors. To find out where these international players hide,
I better keep working for the factions. Bullseye! That's music to my ears! Bring those files over here double quick! I think we have a winner! Huh. OK, teď konce je otázka času, než i v ostatní ti kapitalisti a anarchisti nám vysolí ještě jméno toho Číňana. Ale nemůžeme tu bolo přemluvit, aby prostě zabila toho Číňana. No možná to půjde, ale kdo ví. O, počkat. Jeď! Co, bolelo fakře? Doufám, že jo. Nice. Tak jo, no každopádně dámy a pánové, jelikož ty hlavní příběhové mise jsou docela dost dlouhý, tak to tady pro dnešní epizodu už zapíchneme. Já vím, jenom 25 minut, ale hej, kdo by se taky chtěl sakra koukat na 50-minutovou minutu? 50-minutový video. Goddammit, mě už fakt nejde mluvit, radši to už zapíchnu. Takže já doufám, že se vám tady dnes epizoda líbila. Jestli jo, tak i zdarek like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s váma uvidím, doufám, co nejdřív dalšího partu, kde Sheldonovi přineseme ty ostatní složky. Goddammit! Sheldonovi přineseme ty ostatní složky a jo. Pravděpodobně půjdeme potom na lov toho Japonce a ruského mafiána, takže hej, na to se rozhodnou páni můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.